Strana 29, cvičení 7. Přečtěte si zadání, a myslím si, že máte co dočinění s písemným sčítáním. Přerušte si video a doplňte tyto děravé příklady tak, aby to vycházelo. Tak, jak jste to doplnili? Podíváme se na řešení. Tak tady máme řešení prvního příkladu. Byla doplněná tady devítka, tady pětka. Tak, tady nahoře doplněná devítka, zase devítka, dole dvojka a tady čtyřka doplněná. No a u posledního tady doplněná sedmička, dvojka a pětka. Tak, tohle bylo. Zvláštní procvičování písemného sčítání. No a písemného čítání je tady, takže zase doplnit tak, aby to fungovalo, aby to byl správný výsledek, správný příklad. Přečtěte si zadání, to tady máte, no a přerušte video, no a za chvíli vám to zase ukážu. Tak podíváme se na řešení zase postupně. Tak co tady bylo doplněné? Tady devítka, tady nula, tady osmička a tady nahoře čtyřka. V tom prostředním příkladu sedmička, devítka, tady trojka, šestka a dvojka. No a příklad F, nula. 9, 5, 2, 3. Pokud jste to úplně nepochopili, proč to tam je, no, možná, že by bylo dobré se znovu vrátit k písemnému sčítání a očítání a pokusit se hlouběji proniknout do stylu počítání těchto matematických operací.